Denisi, dneska si do 57. minuty držel naději na svou první nulu na Kladně, tak mrzí tě, že to nakonec nevyšlo? Tak o tu nulu ani nejde, ide o ty body skôr. Ztratili jsme body zase pár minut před koncem a z toho se treba len poučit a musíme to v budoucích zápasech zvládat lepšie. S čím jste odjížděli do Hradce? Přece jenom jste teď čtyřikrát za sebou prohráli, tak chtěli jste hrát hlavně z té zajištěné obrany dneska, dlouho to bylo 0-0. Tak, čo já vím, no ještě jsme tu prostě odovzdat dobrý výkon a pobít se o ty body. Ty body mohly být 3, je tam jeden, takže je to určitě zklamaně, ale je to plus, že aspoň ten jeden bod máme. Ty jsi dneska měl několik těžkých zákroků, ale ten zápas z tvýho pohledu byl povedený. Proti tomu Třinci se to tolik nepovedlo. Je to dobrý pro tebe, že si zase zvedneš sebevědomí trošku? Tak já nerobím rozdíl, či to je Třinec, či to je Hradec, to je jedno. Jdeme od zápasu k zápasu a Třinec ty goly dal, Hradec dneska nedal a uvidíme, co bude pátek, nedělu a treba se zlepšovat zápasu k zápasu. Ta situace v prodloužení, možná trošičku nešťastný gol, že ti to tam projelo tím brankovištěm mezi nohama. No, tam to tečelo ještě náš obránca, že jsem se bavil s tím útočníkem, to chtěl vlastně nahrávat a to tečelo mezi nohy a potom jsem to už nedotiahol. Zase jsme si prebrali hráčů, zase tam byly nějaký pár chybiček a z toho byl gol. Od té doby, co jsi přišel do Kladna, si zatím ještě nestalo se, že by si začínal zápas na střídačce, tak seš rád za tu důvěru trenéru? Tak už jsem rád, že můžem chytat a doufám, že aspoň jako tak se jim vyplácám, že máme aspoň pár těch bodů. Taky se srovnáváš tou extraligou, je to pro tebe nová soutěž, můžeš už jít třeba po těch 10-12 zápasech srovnávat s finskou ligou? Tak to bych se nechcel srovnávat, je to jako měšat jablka hrušky, takže to je úplně něco jiné, takže je to těžké a obzvlášť, keď Kladno postupilo z první ligy, takže je to pro nich těž něco nové teraz pro těchto chlapců a pro některých, takže nejsem to změšal, je to těžké a musíme bojovat od zápasu k zápasu. Na tu smlouvu si čekal docela dlouho, potřeboval si se dostat do zápasového tempa, teď už máš něco odchytáno, tak cítíš se třeba líp, než jsi se cítil, když jsi přišel? Tak je to lepší, možná ta kondička se dvihla, lebo zápas je na hradě níž a ty zápasy mi vlastně chybaly, jak jsem trénoval celé leto a jsem byl na ladě, ale ty zápasy přišly a teraz se cítím úplně v pohodě.